tady Bertus, máme tady jeden krátký záznam z jednoho úkolu cesty novým Amerikancem American Truck Simulator, nebo jak se to říká přesně. No to je jedno. Měl jsem malinko problém se připojit, takže nehraju od začátku, ale spíš až od konce. Takže tři zakázky mě utekly. Takže teď už by se to snad potentovat nemělo. Video sekvence. Byl jiný do Pilsburg, tyjo. Jo, je tam zlídna zelená.
Kolik máme na to? 324 tisíc. Slušný. Já radši koukám z hora. Mám lepší přehled. Co to bylo? Tyhle úkoly... Asi něco jiného.
Nesuji. Sto pět hoši. Jedu dobře, ne? Kde váznou? Kde jsem jet, vole? Ježiš, ono to je slepý, kurva. Koukal jsem, jestli tam není tajná, víš? Ty vole. To je dal zase cestu. Ne, já jsem zdravil policajty. Ty to hledáš poctivě, ty cesty teda. Ne, říkám, že jsem zdravil policajty. Tady můžeš pozdravit další policajty. Kudy jsi na hrdání? Thank you.
Ježiš, tak už stojím, vole. Smolík, mohlo to být delší, ale posralo se mě, zrušilo se mě za tržítkou u módu a já se toho nevšim. Jedno ze dvou a nezobrazovalo mě to tím pádem multiplayer. Takže jsem měl jenom poslední zakázku. Ještě zezadu. Tam má ptáka. Tačí. Docela hodně jsme z toho odvezli, takže pomalu se odporíte, až tady nikdo nebude, tak já to... To je zatím. Ahoj, díky, čau. Čau, čau. Tak čus.